Úvod domáca prehra 1-3, zrejme si to predstavovali trochu jinak. Jo, tak začínáme sezónu doma a určitě jsme chtěli ten první zápas doma vyhrát před těma divákama, ale bohužel se tak nestalo. Pozítří hrajeme znova a musíme se soustředit na to. Myslíš, že vám trošku je ta nervozita, vypredané publikum pomaly zväzovalo trošku ruky? Asi nemyslím, já si myslím, že všichni jsme se snažili, ale bohužel je to první zápas. Ty první zápasy jsou taky divný a jak jsem říkal, Admirál to zvládnou líp jak my, bohužel. Prekvapil vás Vladivostok něčím? Já si myslím, že ne. Ne, tak nějaké šance tam byly od nás, nějaké šance, myslím, že ani oni tam neměli moc šancí. Možná, že jsme jim měli jich víc, ale bohužel nedokázali jsme z nich dát góla. Ten brankář si všechny ty střely, co jsme stříleli, dobře si je kryl, hodně vyjížděl a my jsme to tam jenom spali jemu do klína. Taky no, hráli jsme vlastně 2x5-3, jestli se nepletu. Z toho se musí dávat góly. Tam byla 5minutová přesilovka, potom 4minutová, to něco z toho tam musí padnout. Ako si sa cítil ty osobně, do kadra si přišel jen přednedávnom? Já jsem se moc dobře necítil, abych řekl pravdu. Jsem vlastně odehrál první zápas se Zvolenem, to byl nějaký můj první takový zápas, teď druhý hned ostrej. A doufám, že to budeme zlepšovat. Čaká vás v piatok Chabarovsk. Čo viete o tomto superovi? Očakávate podobný duel? Tak uvidíme. Zítra přijme trénink a pozítří před zápasem se tomu určitě něco řekneme. Trenéři určitě viděli nějaké zápasy. Chabarovsk byl tady na soustřední v České republice, takže bude na něj trošku víc informací, si myslím.